Letos se o ceny v soutěžích několika kategorií ucházelo celkem 180 rozličných modelů, což ale byl proti loňskému ročníku výrazný úbytek, za kterým stojí menší počet přihlášených oddílů. Dovednosti v rámci svého modelářského hobby předvedl i Matěj Klečka, který dal dohromady již 20 modelů, z nichž nejcennějším prý je bojové vozidlo americké i ruské armády M3 Scout. To, že vlastně z obyčejné stavebnice, že se vlastně dá vytvořit takový hezký model docela a vlastně, že je to takové příjemný koníček, že odpočinkový docela. I tentokrát ti nejlepší převzali hodnotné ceny, vedení soutěže ale muselo být i kritické, a to k výsledku modelů prezentovaných v kategorii mladších žáků. Ta jedna kategorie, jednak 82 ty starší žáci, opravdu jsou tam modely, které by i mladší žáci strčili do kapsy. No, jsou to děti kolem toho 10. roku života, už mají za sebou 2-3 roky nějaké práce a na té práci by to mělo být vidět. U těchto dětí je, že oni už začínají být trochu kolem toho 10. roku taky trochu roztěkaní a mají spoustu jiných zájmů a je to takový ten způsob honem. Honem to rychle udělá. I v modelářství totiž platí, že práce kvapná je málo platná, přestože i toto zájmové odvětví bojuje s nedostatkem zájemců. Mýval jsem kroužek, kde jsem si vybíral modeláře, že se mi hlásilo tolik dětí. Dneska dojde z ulice spoustu děcek, ale spíš se snažím držet nějakou úroveň než kvantitu. Je lepší mít opravdu 3-4 poctivý modeláře, který tomu dávají srdce. V rámci hodonínského hroznu se dali pořídit i modelářské potřeby, směnit různý materiál v rámci burzy a nadšenci opojení vojenskou historií se předvedli s historickými zbraněmi, polním materiálem a výzbrojí pěchoty.